Ahoj, dneska jsem opět vyrazil se trošku provětrat. Pro změnu jsem si vzal ženskou s sebou. Akorát je to dáma a říkala, že nic nosit nebude. Takže musím to nést za ní. Všechno. No ale bude aspoň sranda nějaká. Dneska míříme na lávový suk, kde je pěkné místo na táboření a vůbec je to tam celkem takové kouzelné. Takže vyrazil jsem z Guntramovic. No a teď momentálně jdeme po modré. Dalo se jít ještě po žluté i kolem kapličky nějakého svatého z Nepomuku. Teď budeme stoupat na Červený vrch. A pak už je to kousek. Ještě se musím stavit někde pro vodu. Kdyby tam měla být někde studánka. No, uvidíme. Jdu se podívat, jestli jdou tu správnou cestou, anebo jestli je to ta cesta pode mnou vpravo dole. Uvidím. Pravda, šel jsem po špatné cestě a ani teď nejdu úplně po té správné. Nicméně se mi líbí, tak po ní budeme pokračovat a měl bych se někde kousek dál potom napojit na tu správnou. Měly by to být nějaké rybníčky nebo něco, tak se aspoň kolem toho projdem. Koukám, že je tu i nějaké posazení. Podívejme se. Pěkné je to tady. No, v nouzi se to dá i přespat. Koukám. Rybáři tu mají svoje místečko. Soukromý revír. Takže to někomu patří. Zřejmě. No, takovou chaloupku, k tomu rybníček, co víc si může přát. Vlevo je vidět Červená hora, věž, a kousek dál je meteorologická stanice, odkud přichází hlášení do předpovědi počasí, televizi a podobně. Tam se dostaneme zítra. No a my tady půjdeme nahoře doprava a budeme se točit směrem k tomu lávovému suku. Tak co, milostivá? Co? Co řechtáme? Ještě nějakého zajíce bys měla chytit na večeři. Co říkáš? Co? Ne? Že se bojíš? No jo, no. Co s takovým jsem? Opouštíme trasu na Červenou vodu a budeme se tady točit doprava. V podstatě jsme na té náhorní planině. Se dostaneme do otevřeného prostoru a budeme muset přejít přes pole nebo louku, nevím, co tam teď je. Pak se zanoříme kousek do lesa a jsme tam. Ještě se musím podívat kousek dál, by měla být voda. Tak musím pohledat bek na vodu, protože přímo toho suku voda není. Je to v podstatě kotel, kde byla sopka a uprostřed je kamenný špunt, kde tryskala rozhavená láva. Fučí celkem teda pořádně, nicméně je to tady krásný pohled. Je Zlatá Lípa,
nějaká turistická zajímavost, tak se k ní půjdeme podívat a pak budeme pokračovat dál. Vzadu je velký roudý, za ním je malý roudný, pak je tam Venušina sopka, u velkého roudného je Slezská Harta, napravo je Kružberk, který napájí Ostravu. A za Venušinou sopkou, která je tam dozadu, se nachází další sopka Uhlířův vrch u Brontálu. Co nám tady píšou? Budeme se podívat ke Zlaté lípě. A někdo tam sedí. Máme Zlatou lípu pro vaše kroky. Tak, hledáme studánku. Někde tady by měla být. Už se tu začíná objevovat nějaká cestička. Takže snad nás to tam k ní zavede. Zatím jsme se prodírali jenom lesem. No uvidíme, jestli to je pěší, nebo jestli to je od zvířat. Nějaká taková pěšinka. Nevím. Zatím vodu nevidím. Tak jsem se přesvědčil, že dobří lidi ještě žijou. Tak jsem šel pro vodu ke studánce, která je zaznačená na mapě. Nicméně studánka nikde. Skoro jsem se k ní nedostal. Tak jsem pokračoval po toku potoka, který tam měl být. Který tam samozřejmě nebyl. A stáhlo mě to až dolů k rybníku. A u rybníku byla chata. Byl tam chlap, který to kosil, který mi daroval vodu, kterou tam dovezl. A jak jsem se dověděl, tak studánka tam není z toho důvodu, protože nějaký místní, co tam má pole okolo, tak ji zavezl hnojem, aby mu tam lidi nechodili přes pole. Jsem dole opět pod kopcem, sice na druhé straně, než jsem vyšel, ale podle rady místního mám tady někde přeskočit přes potok, měl bych se dostat na nějakou cestu a ta by mě měla vyvést zase zpátky k tomu kamennému suku. Takže jdeme hledat potok. Potok jsme přeskočili, byla tam nějaká lávka, ovšem dál cesta nepokračuje. Ještě, že mám dlouhé gatě a ne kraťasy, takže tady se musím probít takovým šáším, ale tam dál už to vypadá zase, že tam je louka, takže ještě kousek a budeme se zvedat směrem nahoru. A my půjdeme přes louku. Jdeme. Ježo, viděla jste. Tak jsem úspěšně vylezl zase zpátky na vrch. Probil se kolem těch polí a tato cesta už nás přivádí přímo, ale přímo k lávovému sochu. A ještě kousek, ale nevím, jestli tam vůbec bude místo někde na spaní, protože kdo ví, jestli to je posekané nebo upravené, jestli to není zarostlé. Naposledy jsem tu byl snad před 5 lety nebo víc, takže necháme se překvapit, jo, co nás tam čeká. Ten lávový suk je vlevo od nás a myslím si, že by tam měla být lepší přístupová cesta tady z této strany.
Když se tam dalo jít i z té druhé, ale teď je to zarostlé, že mě to tady se nikdo o to nestará, takže je to taková pustina. Tady, no zatím se točíme pěkně a správným směrem, takže obcházíme to kolem okola a to jsme na cestě nějaké a tam už vidím asi před tím sem bude odbočka k tomu soku. Dole jsem viděl nějaké ohniště mezi stromy. Jo, tady bude taková pohodlnější cesta přímo dolů. No, takže jsme v závěru. No, trochu dáchneme a měli bychom si udělat něco k ní. Tak, už jsme tady, už tam vidím nějakou karimatku, nebo co se to tam válí. Před námi se otvírá a tady je ten suk na té pravé straně, což je špunt, který tryskala láva. Místo šusu jsem si koupil takový hrnec s pokličkou, ouško, vleze se tam do toho bomba, jo, takže můžeme tady toho, tak a úplně nejnovější, kromě teda toho hrnce, jsme super hořák, který má jenom 25 gramů. Je to nějaká slitina titanová. A vidíme, jak to bude hořet. V součástí hrnce je miska. Dobrý. Tak. A hnedka jsme si pořídili nějaké sušené jídlo. Vegetariánské chili. Takže uvidíme, co z toho bude. Jo, takže 9 minut. Ale kolik té vody? Miniaturní vařič, miniaturní brýle. Prostě. Takže zvuk je to pěkný. Zkusíme. Pustí stopky, za jak dlouho to bude vařit. No. A voda nám vaří, takže můžeme vypnout. Tak. 400 ml zhruba za minutu 20. Tak.
Teď to trošku míchnem. Tak. A zavřeme. No. Teď bychom měli počkat 9 minut. A pak uvidíme, jestli to bude k jídlu. No, dneska je jakýsi divný den. Šlapal jsem 2 kilometry pro vodu, protože v té studánce, jak jsem říkal, nic nebylo. Dostal jsem od dobrého člověka vodu, nabral jsem si 3 litry. Z druhé strany jsem vylezl kopec, takže to je další 1,5 kilometru, než jsem se tu dostal. A když jsem sundával batoh, ale bundu z batohu, tak se mi to zachytilo za kraj a všeckou vodu jsem si vylil. Takže zase mám jenom 3/4 litra vody. Kdybych si šel hned sem, tak jsem si ušetřil 3-4 kilometry. No prostě, když se daří, tak se daří. Tak. Z toho vařiče mám opravdu radost. Jak jsem říkal, lehký, 25 gramů. Navíc se takhle složí. A strčí se do takového malého pytlíku. No, tak, šupka. No. Že vezmu. Takhle je veliký ten vařič. Tak, 9 minut uplynulo. Tak jdem do toho. Takže rýže, fazole, paprika, kukuřice. Vůbec se nevypadá špatně. Vypadá to taky, že to je dost. Tak ještě jde o to, ještě jak to bude chutnat. Ale asi dobře. No. Dobré. No, tam málo kořeněné, ale no, to nevadí, protože aspoň nesolí moc. No, koření. No. Příště, když si člověk vezme něco ostřejšího, tak by to bylo ještě lepší. No, dobré. Já tady chodí kolem. Navíc z té strany, když se dostala k tomu mému žrádlu. Ale má svoje, takže má smůlu. Ano. No. No. Máme tvoje papaníčko, veď? Aha. Takže jdeme se podívat na suk. Tak, spaní máme připravené. Komáři asi nebudou, ale natáhl jsem moskytieru. Pro psa máme to červený tam, že mu to dáme na hřbet, aby byla zima, aby večer mokrý. No a my bychom se měli pustit do dřeva nějakého a udělat tady, nachystat na spaní. Jo, takže máme ohniště. Tak. Trošku červený oheň.
uklidíme, bo takový bordel házeného dřeva se právě je vidět naše opice. Co mi sežrala bušta. A rohlík mi sežrala. Zůstaň tam. Takový hlad měla. To její nejede, že? To tvoje ti nejede, ale pánečkové to jo. Počkej, máš tady klíště. Tak, už je pryč. No lehni si. Tak je hodno. V noci pršelo, takže se mi moc nechce vylízat z pelechu, až to trošku oschne. Mi to je jedno, ta vzuchtá už od 4. No, počkáme, až to trošku se osuší. A pod vylezem pobalíme a vyrazíme. Tím, že nemáme vodu, tak se to nebudeme zdržovat. A půjdeme na Červenou horu. Tam by měl být potok za tím dozadu. Ještě jedno dobré ráno světe. Tak. Oheň už není. Trošku sluníčka. Pozdrav hezky, tak, pozdrav. Tak je hezky, tak hezké ráno. Čas se posunout kousek dál. Zbaleno, uklizeno, u nás pořádek. Takže tady rozloučíme s místem. Pozdravíme lávový suk a opouštíme místní pohostinné tábořiště. Jediná nevýhoda, že tu není voda nikde v okolí. No, super. Tak. A budeme se nořit po lesa. Jít krajem pole po Zlaté Lichvě. Směrem půjdeme. Velice velkou. Jsme u Zlaté Lípy. Jsem byl i včera teda, jsem šel kolem, ale nenatáčel jsem, protože tam seděli nějací lidi. Dneska je to klid. Takže jsem můžu pokoukat krásnou obrovskou lípou. Máme hodný strom. Tady je přístřešek, je velký široký stůl. V nouzi
se na něm dá přespat. Nějak už se tam šla podívat, bo včera tam našla hrušku. Šla zkontrolovat, jestli se tam zase neurodilo. Přístřešek vypadá tak. Krásný stůl na spaní, eventuálně na lavici se dá spát. Široká. Takže jdeme. Možná se přivedou. Cesta necesta. Včera jsem večer nenatáčel volně, takže baterky jsem si vzal. Powerbanku jsem si vzal, všechno jsem si vzal a jediné, co jsem si nevzal, tak samozřejmě káblík na propojení, čímž pádem musím šetřit baterky, takže natáčet bušta jak peču jsem nepovažoval za podstatné. S Mijou jsme si dali každý jednoho, já pečeného, ona syrového. No, užili jsme si to. V noci ve 4 hodiny holka vyběhla ven, dělat potřebu, když mě zbudila. Se vrátila mokrá a spala se mi do spacáku. No, nějak jsme to dali. No. Dneska je opět krásný den. Jsou takové pěkné mraky, dramatické. Jo, pršet nemá, takže si to užijeme takovým pomalým šourem. Někde se zastavíme do vody, dáme si kafe a pijeme se. Budeme se kochat. Takže pomaličku šourem za obzor a já se s vámi rozloučím, jelikož baterka dochází. Tady poťap pes, tomu nic nedochází, ten je furt živý. No a zatím jsme ušli 4 kilometry, takže pomaličku